arrivo a Massé Pit Stop. Dopoledne jsme jezdili v lampičku a teďka tady sledujeme závod. AMG GTR. Takže sedneme do auta a přesuneme se na stadion. Zdravím naši milí fanoušci, právě se nacházíme na Masaryk Racing Days 2021 a chceme vám za celý Daddy's Garage ukázat, jak to vnímáme, abyste nahledli do našeho světa, abyste pochopili, proč děláme to, co děláme. Dneska je poslední den závodu, neděle, přesně ve 12, tuším se, jedou závody, kterých se účastní i Monoposto Rodoso Formule 1. Desetiválec z roku 2005, prostě neskutečný stroj, přes 900 koní a spolu s ním jedou i další vozidlo. Takže tak postupně budeme procházet, abyste pochopili, co je motorsport, abyste pochopili, proč nesnášíme elektro, proč nesnášíme elektromobilitu, elektroauta, protože tady tento rachot a to všechno, to je to, čím my žijeme a to je ta emoce. To je motorsport, takže můžeme jít, budeme se podívat teď do první zatáčky. No, z reproduktoru nám tady právě příběhy vypráví Martin Strata. No ale vy na stadionu na Cčku zase si známý komentátor závodu Le Mans, který nám taky moderoval. Jezdí nám tady Heiko, což je německý pohár historických cestovních a formulových vozů. No a pak je tady Boss GP, což jsou vlastně staré jedničky a GP dvojky. No takže my se teďka půjdeme podívat na ty Heiga, které jsou přímo tady za náma. OK. A pak se podíváme na zbytek celého pola. Tak hlavně jo. Jedničky. To mě baví. Přesně. Lada. To jsou nádherné kousky. Takže všichni fanoušci těchto socialistických a krásných sovětských vozů. Z Bystří, no. Je to krásné, no. Co se budem... Jo. Tak tohle, jak tady procházíme, tak mi připomíná prostě moje dětství, no. Tam Fatia, tam formule stará. Tak, pokračujeme socialistickými vozy značky Lada. Mezi tím je Heigo. No, zajímavý stroj. Hodně zajímavé, no. Tady už jsou nějaké fafénky. Máme Fafena, Škodu 130 a tady je krása, R-ko. Tak, po prvním skouknutí je jasné, že to je osmiválec, je to V8. Tady máme nějaký soudek, vypadá to jak bečka od piva. Je, tak oni tam pijou pivo rovnou, tak to je jasné přece, ne? Takhle, tam taková ta hadička, jako vždycky mají jezdit v přírodě, víš, tak ta vede tady prostě do toho soudku pivo. Přesně.
jsem ještě nějaký místo? Teď? Krásných autíček, pneumatik, voní tady krásně spálený benzín, olej. A je tady randál, hodinky, Apple Watchky mi stále ukazují, že jsem v hlučném prostředí. Zrovna když Tororo se zahřívalo motor E1. Takže vypadám jako supercar Bonny. Hele, pojďme dolů, teďka půjdeme pod trati. Přejdeme na druhou stranu. Tak, právě nám startuje, bude startovat závod divize 2, kurmové vozy. Z 9. místa startuje náš kamarád Tomáš Kabr. Takže držíme palce. Celonoční šichta, jak na cestách. Awesome.